Ahoj, jsem Standa Staněk, člen týmu Rise and Shine a chci tě v dnešním videu společně s lektorkou Helenou Kurzweilovou pozvat na další workshop, který jsme pro tebe připravili 30.4. a který bude navazovat na konferenci Partnerské vztahy. Ahoj Heleno. Ahoj, zdravím i tebe. Ty se tímhletím tématem poměrně dost zabýváš, můžeš nám přiblížit, co je přesně předmětem tvého oboru. Jo, vztahy a komunikace, to je můj koníček. Já jsem kouč, lektor, facilitátor a pracuji s lidmi, kteří chtějí nějakou pozitivní změnu ve svém životě. Pomáhám jim, aby lépe porozuměli sobě, tomu, co se děje v nich, aby dokázali odhalit svoje kvality a taky, aby je dokázali v životě uplatňovat. A součástí tohohle procesu je to, že si vlastně během koučování začínají vytvářet soucitnější vztah sami k sobě. A tím pádem potom dokáží něco podobného dávat i těm druhým ve vztazích k ním. Perfektní. Věřím, že jsi pro nás připravoval další skvělý workshop. Můžeš trošku přiblížit, na co se konkrétně můžou účastníci těšit? Tak mohou se těšit na nenásilnou komunikaci. Ochutnáme ji a to tak, že si prozkoumáme nějakou situaci, kdy se nám ve vztahu úplně nedařilo. A podíváme se na to, co se děje v nás a kde tam uvnitř nás můžeme najít nějaké nové zdroje k jinému způsobu reagování, abychom měli šanci dostat jinou odezvu. Aby tím pádem jsme mohli vytvářet vztahy, které jsou, v kterých budeme spokojenější. Mně to zní naprosto báječně. Můžu říct sám za sebe, že několik kurzů od Heleny jsem absolvoval a byly naprosto skvělý, takže můžu doporučit určitě všem a sám se na ten workshop strašně moc těším. Takže jestli tobě to dává smysl, tak si dej do kalendáře 30.4., a přihlaš se na www.riseandshine.cz. My dva tam budeme, takže si to nenech ujít a přijď taky. Těším se na tebe. Ahoj. Ahoj.